Řekni mi, co to je dneska za party. Jo, dneska to je prostě rapová party Mike Spirit Foniku. Víc nahlas, prosím. Ne, já nebudu tady řvát. A kdo je MC? MC je prostě ten, co tě baví, ten, co rapuje. Jo? Jo. Co to je za party? Řekni, co jsou battle celou větou. Battle jsou souboje, vole, v rapu, kdy musíš utřít toho druhýho. Utřít? Jo, totálně nakopat prdel. Já to všechno se popírají, jste se tím freestylema. Je to Madman, Streeter, Kavy, Svíto, Svít, Marvel, Mali, Johnny Machete, Jamie a Crash, jich přesně 10. Bude to probíhat takovým stylem, že budou tvořit dvojice, tím pádem bude 5 tracků a potom postoupí 5 lidí a potom bude divoká karta a 6. postoupí do života. Tohle to je tvoje, Patriku, já si vždycky užívám, že Martin to vysvětluješ. Já myslím, že už nebudeme zdržovat, bude to probíhat freestylem 2x30. DJ Pia bude po čtvrtýty, já poprosil všechny freestyle, jak jdou se do zádu, ať nemusíme nějak prostě hrotit fronty a takovýhle věci. Takže mluvíme to Madman a Streeter. Káme, trošky zlatý zde. Začíná Madman? OK. OK, je to chvíle, co jsem přišel ke Kavimu a řeknu vám lidi, že si možná vemu za pajdinu. Fač nevím, ale je vás tu hodně a vůbec nevím, jestli teďkon dávám freestyle dobře. Je tu kamera, jenom jsem si tu sedl, ty si mě natočil a přiznám se, že jsem si i prdl. OK, vůbec nevím, do beatu nevím a každopádně řeknu ti, že vůbec nevím, co tu mluvím. OK, a tvá máma to cítila, každopádně nevím proč, ale tady se palila. Nějaká palice, možná kilovka, každopádně je to tak, že moje město je Krupka a vaše Teplice, Trnovany, co ti je? Raz, dva, tři, je to tak, že temnota, co si je? OK, takže pojďte sem, on mě natáčí na kameru, kámo. Čau, rap, nezapomeň stražit uši, jak si říkáte? Radši se zašij, Macman na úplně jiný beat, než to mám natočit. To je šílený. OK, Macman 30. Teplice, dějte obrovský barvě. OK, dneska jsme tady my, ty běž radši kámo do zámecký zahrady, OK, jdeme do huby, my se nenechám, běž radši krmy do huby, OK, dneska je to jasný, Macman je tu a vítězí, ty jsi příšerný, OK, co já s tebou dovedu, ten prst se naučil abecedu, OK, Myslíš si, že jsi největší MC, co jsi zažil? Já jsem tady hodně a dlouho jsem tu prožil. Tak pojď si uděláme tady dneska bordel. Takhle se mu ty vole, protože dneska uděláme kotel. Tak jestli máš jaký se napíš, protože dneska tě tady roznebu a ty se posl... Počkej chvíli, nech to vzpomene jenom jedna taková věc. Poprosím naprostý ticho, jestli by to šlo. Já jsem jenom doufal, že Teplice budou v jedné věci jiný. A to v takový, že tady nebudou freestyly, že takový, který ani neumějí držet mikrofon. Postupuje Macman! Co to je za žánr? It's hip-hop. Rap. Rap? Yeah, baby. Co je rap? Svíto. Rap je... A je to jeho bábí Rap je pičovina, a proto to dělám. Už se zapili. Ukážu, co je rap, až budeme mít. Vychází za tím prosím další věci. Kavy a Svíto! OK, píše si statusy, jako chceš do pusy. Vím, že jsi s holkou ještě neskusil. OK, jo, stačí mi jedna hláška a 2 rýmy. Kámo, vem si celou crew, vem si klidně 4 týmy. Já tě porazím, zarazím tě do země. Já jsem Svíto a ty dneska skončíš v hovně. Skočíš na dně, budeš domů žalovat marně. Já jsem si kupoval burger v krámě. OK, jenom máš druhý vstup. 3, 2, 1, proto sleduji. Tohle to je mé přece Svíto, brácho dneska je mi tě líto. Já že už házu
hází kamínek do okna, frér mě natáčí, jsem jak buzna v televizi, man, jako na MTV, každopádně to každý ví, že Kav je ten nejlepší gáčo, malý Strnovan, co jsem to vyplil. Originál. Poslouce refrén musíš až do konce. Víš, co ještě mám rád? Já mám rád prostě sloka, refrén, sloka, takový výlet se tomu říká a zpátky refrén. Yes. A ten výlet je, že prostě, že zpěvák úplně jinam odletí, prostě jiný tóny, úplně někam jinam, prostě rozumím. A pak to hodí zpátky. Originál. A tak čemu, co přijde čelem, postav se. 2 ze 100. Jsme prostě 2 ze 100. Vzniklo to tak jako všechno z pravdy. Každý máme iniciály stejný vlastně, že kolega je JJ a já jsem HH, ale říkáme si 2 ze 100, protože to tak je prostě. Prostě jsme se takhle sešli jako 2 ze 100. Jsme se našli prostě. Zase. Už to běží, tak jak jste se k tomu hiphopu dostali? Spontánně. Freestyly, jonty, holky, no ale spíš prostě jsme psali texty, poslouchali hudbu, rapovali. No psali, spíš jsme jezdili, dávali jsme taky blbosti dohromady, jakože... No jasně, tak ty si měl nějaký texty, já jsem měl nějaký texty. Co se hodilo za slova, no a pak většinou prostě třeba řekli, pojď, to tam sedlo, vole. Teď jsme si pamatovali třeba jednu frázi, viděli jsme z toho refrén, no a pak každý sám za sebe jsme psali text prostě. Ano, jeden balady víceméně, ale ten styl toho rapu, čistě styl rapu, je undergroundový. Vychází z pravdy a je to prostě položený tak. Prostě tam je spustý slovo, tam je, no. Spíš takhle, snažím se ten rap dělat úplně prostě přirozeně. Chápeš to? Prostě úplně reálně, to jako tady ty natáčíš, prostě takhle reálně se snažím já, prostě když něco říkám, tak aby to v tom textu bylo úplně reálný, prostě říkám skutečně to, co vidím, to, co žiju, tak se to snažím prostě napsat úplně přesně, chápeš to? A o tom je ten můj hip-hop, že prostě, že hip-hop je prostě život. Život, který prostě může. Právě. Spojený s tou hudbou. Je to prostě vyjádření. Prostě se vyjadřuju. Kdybych mohl to dělat bez hudby a dělal bych to bez té hudby, tak by o mě lidi říkali, že jsem pastor. Tak to prostě, když jim říkám pravdu do hudby, tak jak si to myslím, tak jak to vidím prostě. To, co jsem zažil. Víš, co je ten pravý důvod, proč rapujeme? Já jsem na to přišel. Prostě ten pravý důvod je to, že se mi nelíbí ten rap, který tady je. Tohle nás znamená, aspoň mě určitě, já sám se můžu říct, že tohle mě donutilo rapovat. Jo? Protože jsem tady neslyšel dobrý rap. To jsi říkal xkrát, tak přestaň se takovat. Měj si takový, jaký jsi byl předtím, jsme se poznali, tak jak jsme si... Nejradši mám asi rap český. Tak už lásko nefárej, ne, na houbu už nepadej, tak už lásko nebuď zlej, Beru ten plisnéde, ty mají kvéry, jdou crack, vole. Všechno pasáci určitě. Jedete slow-mo. Ty musíš ten rap dělat tak, aby si těm lidem něco dal, aby si jim něco poskytl, aby ty lidi porozuměli. A jestliže já ti tam budu říkat, že mám víc peněz než Bill Gates, že beru víc než Bill Gates, tak se z toho pochopí. Jako fanoušek, který mě nevidíš, ty mě posloucháš, ty mě to dobrá. Já to vidím tak, že dneska v České republice může každý rapovat. Jo. Protože každý už je těžký rapper. Každý. Až přijde refrén, tak když já řeknu chcípně, vy zazvete děvko, chcípně, chcípně. Když já řeknu bordel, vy zazvete Nate, bordel, bordel. OK, na tohle přijde v refrénu, takže DJ, pust ten beat. Vezmu mikrofon do ruky, zaspívá mekeke a prodá to a lidi to budou kupovat, protože lidi dneska, česká společnost, neví, co má poslouchat. Tomu vůbec nerozumí. Po Praze jezdí střelci v Q7 a mají tam buštěný blaník vyjebaný.
Chápej? Vůbec nevidí, co poslouchají. Vůbec, ale vůbec. Vůbec. Vedení zastavím 19 Renaultem. Na plecháčích, vole. Rozumíš? Bude stejně vystupovat. On bude v kvádru, vole, naloděnej armády. Já budu tak, jsem vylez domova prostě. Vyčil jsem si držku, vyšel jsem ven. A on to mě bude prohlížet. Ne, jo. Hele, teď úplně vidím, jak přímo on ti zapadá do toho tvýho, prostě to, co potřebuješ. Jak jsem mluvil, jak je to proti, víš, jak to myslím? To přímo teď to tady ukazuje. Byl jsem zlomenej, bez peněz a nemohl jsem nic, lidí kolem mě by chtěli zlomit ještě víc, nemám růb ani líc, přesto chci vám něco říct, jsou stále vděčný za lidi, který mi vyšli vstříc, vrátím se tam, kde to dobře znal, flow je flow, styl je styl, nejsem sám, rap je rap, show je show, texty mám, fek je fek, špek je špek, cizá, za to, že mladí skončili, můžou oba rodiče, který je měli zavřít doma a nebyli by jejich dcery 15 matky, co den řeči jen bitky a hádky, neřešte mě, zlomte svý zprávky, co doslova se chová jak stoletý barky, na městě krátky, ty zkratky jsou zmatky, proto se musím nechty vrátit zase zpátky, nejste mě slovy a já jsem přišel za svým, proto si můžu dovolit jenom vaši pasky, nemusím se hodně platit za bohatství, nemám vůbec nic a přitom všechno vlastní. Chtěli jste mě slovit, ale já jsem přišel za svým, proto si můžu dovolit jenom vaši pasky. Nemusím se hodně platit za bohatství, nemám vůbec nic a přitom všechno vlastní. A děláš ještě graffiti? Ano, ale už jen legálně. Legálně? Už jenom legálně, no. Nelegálně už ne, protože mě chytli 2krát celkem. Ale už na to teďka není moc čas a hlavně peníze, protože to je drahý. No tak říkám si Svíto a i kámoši mi říkají Svíto, když se mnou mluví normálně, tak řeknou prostě čau Svíto, neříkají mi jménem. OK, tohle je Svíto, jaký klečka, lepší příslava je vyplutá pračka, OK, švejkačka, tohle je ta největší zračka. Seber se a pojď proti mně, dneska skončíš na dně, skončíš vo mně, mám tě, budu dávat klidně jak kapelu, dostanu tě v tomhle beatu, bude susa z mého pela, to je střela, která teď přistála. Nejdřív byl takovej malej záblesk v roce 2005, kdy jsem ještě s kámošem jsme udělali takový šílený CDčko, který se jmenovalo Život a tam jsme měli šmoulý hlasy. Že jsme si předělali jsme si hlasy, bylo to šmoulý, bylo to nejhorší. A do toho jsme to nahrávali na nějaký ten sluchátkový mikrofon, ne? Že jsi jak pilot. A udělali jsme to CDčko a tím to skončilo. Ale prostě mě to nějak začínalo chytat, jako celkově ten hip-hop, že prostě maloval jsem, jako dělal jsem graffiti, jezdil jsem v té době na skateu. Skateboarding je součást hip-hopu? Ani. Lidi, kteří skateu jak poslouchají, možná. Není to spojený, určitě není. A celkově mě ta kultura jako pohltila, ne, že to má těch hip-hop, že to má 5 elementů, tak ne, že bych chtěl vyzkoušet všechno, ale tak nějak prostě jsem tím žil, nebyla to žádná póza, ne. No tak první texty, kámoši se mi smějou za to, že to byly love songy, ne. Vždycky jsem s někým chodil a tak jsem pro ně psal písničky. Ale lidi se mi smějou, že jsem psal ty love songy, že jsem psal teplý tracky, ale vlastně v podstatě na tom jsem si vypiloval ten rap. Jsem postavil sám, tyjo. Má je za dřeva. Teď jsou ty texty, to záleží na tom, kdy začnu psát písničku. Ale vždycky je to tak nějak, že to píšu prostě, že se nesnažím někomu mazat med kolem huby, že si žiju nějaký život nebo to. Snažím se prostě říct pravdu, jako tak jak to je, tak prostě to píšu. Ani by mě nebavilo psát prostě něco, co není pravda. Třeba dřív jsem hodně řešil takové ty věci, že se kácejí lesy a takovýhle prostě věci, no, že něco je špatně, že prostě jestli jsou lidi spokojení, že to takhle je. A ne přímo, třeba přímo politiku jsem nikdy v trackách neřešil, protože
to nemá ani nějak smysl. Je důležitý cítit nějaký feedback, že jo, nějakou, prostě, aby to mělo nějaký smysl, nějakou motivaci, jo. Ale tak jo, jako to se mi dostává, no. Mám videoklip na YouTube a má to 35 000 zhlédnutí a to prostě je to potom znát, no. Srdce z betonu se to jmenuje. Když mi začíná sloka. Yeah. Když se dívám kolem sebe, nestačím se divit, děti prodávají drogy dřív, než se učím mluvit, kurva, co to je. Nestačí mi slušná slova jako dej, střepy padají z hora, tohle musel někdo zvorat, říkám si, že nemůžu dál. Přesto musím běžet v betonový šedi, zůstává jen moje srdce ležet v metropoli problémů, kde výjezdy jsou uzavřené. Stojím sama v ruce, držím srdce betonové, jen ono pomáhá mi projezdí, další brod přeblodit do píči. Se jmenujeme Descontrol. Sešli jsme se v salesiánském středisku Štěpána Trouty, což je nízkoprahový volnočasový zařízení. A vlastně já tady pracuji jako vychovatel. A kluci vlastně jsem chodil už nějakou dobu, 10 let skoro. A tak jsme začali. Natáčej! Já se jmenuji Nono, to je moje přezdívka. Já Jay Black. Já to mám jako Angel. My jsme zatím nikde nevystupovali, takže prostě svoje publikum neznáme, ale tak jako nějaký sledovanosti na YouTube nebo na Facebooku víme, že prostě jsou lidi, kteří nás poslouchají, že o nás vědějí. Mí fanoušci to právě vůbec nevím, jestli vůbec nějaký fanoušci jsou. Dobrý, brzení. Co bys bez nás byl? Protože udělám CDčko, 50 se mi z toho válí doma. Ty fanoušci? Hele, třeba, když mám nějaký koncert, záleží na tom kde, tak většinou mám podporu od kámošů, jakože kámoši podpořej. A potom třeba měl jsem koncert a klasika, prostě 15letý holky. Takže já bych ti chtěla říct, nebo celému videu, že já jsem tady s lidmi z Funiku, protože tady Mike Spirit a jinak jsme z Třebíče. Jako, nejsme z Třebíče, ale jezdíme tam do Třebíče. Takže další skupina fanoušků jsou 15letý holky, no. A je jí dost? To si nemyslím, to vím, protože to lidi mi píšou. Já pro ty, co mají uši k slyšení. Ty vaše texty jsou spíš o čem? Jsou většinou opravdě, tak co máme vlastně prožito. A když to není tak jako čistě opravdě, tak je to prostě daný tak, že prostě něco v tom aspoň je. Co je ten kres, právě co můžou lidi prožívat nebo taky. Nenech se ovládat a používej hlavu. Nemáš ji na krku, jen tak pro zábavu máš navíc. Můžeš. No jasný. Máš navíc. Máš navíc. Třeba písnička Jsem cigán je udělaná tak a schválně jsou tam vlastně volený i slova takový, aby prostě lidi viděli, že prostě to, že jsem cigán, neznamená, že jsem debil. Podle barvy sletí, nepoznáš charakter, to, že máš špatný zkušenosti, já jak několik děl, přistám nezdravý rozum, nepoznávám kolektivní vilu, soudu nebo ne. Celou skupinu, rasu, nebo národ, vykažte se na to, už to daleko, všechno jsou to jenom alternativy, podstatný zbytečnosti, všichni jsme přeci lidi, z masa a kosti, vzájemní ústy a pochopení, pak je tu šance, a pak je tu šance. A pak je tu šance, že se to změní. Prostě mám to těžký, ale prostě chci lidem říct, že jsem cigán, ale prostě nebudu to jakoby tady. Prostě nám to asi znám, jsem cigán. Česká společnost by se měla zamyslet nad tím, že to není o tom, jestli jsi cigán nebo jsi bílý. Jsi prostě člověk, jsi dobrý člověk, jenom jsi zmrt. Každý raz jsou dobrý a špatný. Úplně všude na světě.
spíš bychom chtěli, aby se ten člověk zamyslel nad tím, že prostě některý lidi mají prostě zkreslené představy, aby se sami nad tím zamysleli, jestli to je opravdu tak, jak oni to mají zkreslené. Bolest, smutek, je zvědá duši, pocit, křivdy, zaslepí tvou duši. Nenech se ovládat a používej hlavu, nenosíš ji na krku, jen tak pro zábavu máš navíc. Můžeš opustit sádo, odpustit se od čeho, co se doteď stalo, máš navíc. Máš navíc. Prostě ten člověk, co dělá rap, by měl být svým způsobem inteligentní. Protože není to vlastně o tom jenom to odrapovat, nebo to vlastně, že to jde hodně vlastně na ten D. Je to vlastně o tom tlaku celkově. Jsou tam různý pocity, takže když je to klidnější, tak se to třeba i dá. Yes, jsou to koniny, man. Tady to máš. Tady máš to! Světlo dneska vyhraje a Macman mě dneska vysaje. Vydávám na stage, Macman mě vysaje v backstage. Jsem nejlepší, ty víš do píči, budeš žalovat se svými rodiči, můžeš na mě dávat freestyle v celý skupině, kamo skočíš v ohně, seš nevinnej, 3 měsíce patří mě a ty jsi vepřík. Já jsem přiverej, jo, jsem jiný člověk, ty dneska skončíš na zemi hodně. Že jsem mladší, to není moje vina, v tomhle freestylu tě můžu považovat za syna. Odmyslinátore, neříkej vole promotér, OK, on zapustil do zemi, dal si se na to vystat a zkusit léčit do nemi. OK, Svito. Co je? Dáme ještě jeden svůj kluci. Ne, a to byla doma s budem, normálně být. OK. Dneska jedu za Teplice, jedu za sebe, tady máš 20, kup si něco na sebe. Jestli to koupí, dneska mě můžeš, kámo, kouřit. Je tohle moje tempo, můj beat, kámo, já jsem Svito. Kdybyste měli uši, tak ho dál nedáte. Ty tvoje boty, koko, tady střelíš ani zapade. A kalhoty, no co ti je? Kámo, co si je? Tvoje triko se mi moc nelíbí, každopádně ty si říkala tu prdel, políbím, to fakt nejde moc tupata. Tvoje prdel se vždycky otevřená, ale ne, kámo, ty máš permici, tu se na té už běž do piči. Jsem tu líná, takže pojďte všichni dneska sem. Svíta vymetuju i s prstem v kose. Je to fakt píči, dneska všichni odbíháme. OK, máme vždycky zaspíváme. Že je proto, aby postoupil Svito. OK. A co Macman? Jsou fakt texty, kde na to vyloženě kašlem a jsou texty, kde chceme prostě, aby to bylo hlubší, aby se pak člověk musel nad tím zamyslet. No určitě si za tím stojím, za těma mýma názorama a jakoby žiju tím. Můžu říct, že tím žiju. Kdybych tím nežil, tak to tady nevidíš. Prostě. A potvrzuješ to tím, že nejenom ty to žiješ, a když to rapuješ v tom textu, tak hodně lidí ostatních se v tom vidí, cítí to prostě. Protože to zažívají, chápeš? To je pravda. A to je to pravda. Je to pravda. Je to pravda. A o to jde. Prostě jako, asi vole, každý má svoji pravdu, to je jasný, ale... Vlastně tam jde o to, že každý si prožije něco, nebo si prožil. A my to vidíme tak, s tím náhledem, že prostě tady se to prožívá taky. A někdo má i sám třeba takové zkušenosti, které si prošel. Ale prostě společnost je úplně... Snažíme se to dát dohromady, ty texty, a vlastně podle toho pracujeme. No. Štefan to myslí tak, že prostě jako drogy nebo... Ta kultura je úplně zdeformovaná, rozbitá prostě. Nevědí, co mají řešit prostě, nevědí, co mají poslouchat, nevědí, co mají dělat prostě. Nevědí. Nejbám se vaší pasky, nejsem žádnej šmej. Rozhodl jsem se jít vlastně, tak mě nechte bej. Nemůžu se bratřit s každým, svět je zlej. Dneska už vím, kam patří, tak poslouchej. A tak to není asi jenom poloza, že jo? To bude asi něco víc, to bude spíš posedlost.
Chtěli jste mě změnit, a já jsem si šel za svým, proto si můžu dovolit vyhnout vaší pasti. A nemusím se honit, platit za bohatství, nemám vůbec nic a přijde všechno vlastní. Už mi bliká kazeta. To je to ještě kazetový. Chtěli jste mě změnit, a já jsem si šel za svým, proto si můžu dovolit vyhnout vaší pasti. A nemusím se honit, platit za bohatství, nemám vůbec nic a přijde všechno vlastní.